Žiši, nekoukám na tu telku až jak dlouho. No nevím, jestli na ní koukám moc dlouho, ale koukám, že je večer, tak bych měl jít spát, tak jdu spát. Vypnu telku a jdem. Tak. Můžeme jít spát. Dobrou. Kolik je, pane bože? Se podívá, kolik je. Tohle. Kdy budou tak 2 ráno. Ty tam mají diskošku nebo co? Mě to zbudilo, ježiši. No nic. Jdu zatím dolů. Bože. No nic, tak když už mě zbudili, tak rovnou můžu někam zaběhnout. Jdu třeba do obchodu si pro něco, prostě si pro něco jdu, už mě to nebaví být doma a zase spát. Skočím do obchodu jako pro jídlo. Pane? Jste v pohodě? Nebo paní, ta jedno. No, teď jsem zase mokrý, fakt. Škoda, že nemám auto. Asi se na ně budu muset udělat lidičák. Co tady ukazuje? Teď už můžu jít. Tak, co si tady nakoupím? Tak, vezmu si tady košík. Tak. Vezmeme tady třeba jako chipsy. Vezmeme jednu čokoládu. Pizzu. Robotů už máme. Takhle, kolu. A nějaký půl. Prodavačka? No tady není prodavačka. Nic, tak děkuji. Já si to jdu. Tak, já si to vezmu domů. Nevím, proč jsou tak náročné. Běžím rychle domů. Za chvilku podle mě už bude to světlo, takže zkusím se ještě chvilku vyspat. Nechápu, proč tady mají party večer. Teď je tak 3 ráno. No 5 nebo tak. Hej, to je můj byt. Nalezte mi tam, hej. Já vám dám bar. Nezapínej tu telku. To není můj dům, ne, to není můj dům, ne. Já se ale nemilu. Já chci vám. Fuj, to bylo hrozný, fuj. Rychle zdrhám. Víc tam bylo, mi tam posuň. Tak to. Chvej. Běžím ještě domů, dobrý, mám tam pitlík. Ještě, že jsem s tím běhal. Tak. Ne, hej, ty vole, pomoc. Ještě, že docela umím ujíbat autům. No nic, už skoro budu doma.
Běžím domů. No nic, ale myslím, že by... Jo, dobrý. Mám tady dům. Dobrý. Sice nevím, kdo pořádá v tom rodu diskošku, ale proč vlastně tady je hrad? Vypadá to jak hrad houska, ale podle mě to nebude hrad houska. Co to je? Co se stalo? No, to určitě budou nějaký ty podrobnosti, co se mi děje tady v Brookhavenu furt. No nic, zase se budu muset takhle to a zase budu muset se napojit. Ježiši, ty lidi, mě už to nebaví s těma lidma, musím se zase takhle připojit. No nic, zase budu muset jít na nákupy. No ježiši, já snad zabiju. No nic, jdu rychle domů z těch nákupů, protože mě to naštvalo. Jdu rychle domů z nákupů. No nic, počkej, než budu doma. Už jsem konečně doma. No nejspíš bych měl jít teda to. No jsem doma a... co jsem to chtěl? Jo, já jdu spát. Ale koukám, že jsem přistěhovali nový sousedé. Koukám, že tady byl předtím hrad. Nebo mám halucinace? Asi mám halucinace. Ale ne, on mi za chvilku narazí do baráku ten hrad, ne? Ne? No nic, tak já jdu. No nic, tak já si tady zapnu krb. No jo, tady čumě na trku. Ježiš, jaký pusinkovaný králíčku. Ne. To vypadá docela dobře. Tak to už tam nechám. No nic. Přerušujeme program, protože v tomto městě se rozšiřuje lupič, který krade děti. Dávejte si pozor na své děti. Tohle bylo všechno. Pokračujeme v programu. Co? To bylo? No nic, to určitě nic nebude. Já zatím jdu. Tady zasnu krb. No měl bych se vydat asi ven, tak já jdu. To nic nebude, nějaký lupič. Mám tam jít? Docela se bojím, takže tam nejdu. Ale mohl bych zajít na automaty. Mám nějaký ty many, tak já zajdu na automaty. Je to na to se do straně Brookhavenu. No je, tak já zatím jdu. Proč tady je nějaký malý kit? To určitě nic nebude. Vezmeme to trošku ve stylu. Tak to přeskočíme. Tady taky. Teď to přeskočíme. Hej, ještě, že tady má policie otevřít. Rychle. Teď budu máme radosti. Mě se rozjelo auto, to docela bolelo. Co tady je? To nevím. No nic.
Škoda, že to dát. Co to tady je? Nic. Jaký automat, na jaký automat půjdu první, půjdu asi na motorku. Na můj oblíbenou. Tak. Takhle. Dělej tohle pryč. Tohle a tohle. Hele, co tam nevidím. Že by kolo? Hele, tady je kolo. Hat. Ježiši. No nic, tak já asi půjdu spát. No nic. Už to mám dům. Já to nebudu, ale každopádně jsem tady našel tohle luxusní koleso. No nic, takže jdu domů. Určitě by se dalo prodat tohle kolo za pár korun. Za pár korun to určitě prodám. Koukám, že s tím kolem budu jít spát, protože ono to bylo potřebné. No nic, tak hod s tím budu jít spát, no. No nic. Tak jdu spát. No ale doufám, jednou už se mi zdal sen, kde jsem byl v realitě a prostě jsem něco řešil na mobilu. Já se teda dojdu. Tak. Takhle. A jdem spát. Co to zase řeším? Co to tady je? Co to je?